Krásný den, já vás všechny zdravím u nového receptu a dnes si společně připravíme nepečené brownies. Recept je velmi jednoduchý, rychlý a vždy má u všech úspěch, takže věřím, že se bude líbit i vám. Protože se nám blíží Velikonoce, rozhodla jsem se ho ozdobit lehce velikonočně, ale ať na tohleto video koukáte v jakémkoliv ročním období, nebo si ho chcete připravit na jakoukoliv příležitost, určitě vás nesklame. A recept vznikl v rámci spolupráce s DM Drogerie, z jejich výrobky značky DM Bio. A my se jdeme pustit do toho. Jako první si na chvilku namočíme datle, ideálně do lehce vlažné vody. Dáme je na chvilku stranou a připravíme si formu, do které pak to brownies budeme dávat a ideálně si ho vysteleme pečícím papírem. Já mám nejradši, když ho trošku zmačkám, on je pak mnohem poddajnější a také ho dávám takhle křížem přes sebe, aby se mi to pak dobře vyndávalo a nebylo to brownies po stranách nějak moc pomačkané. Když to máme takhle připravené, tak se jdeme pustit do té první vrstvy, která bude z rozmixovaných lískových oříšků, kakaových bobů, špetky soli. Tady ty tři ingredience spolu rozmixujeme a potom tam ještě přidáme kakao. Scezené datle a znovu mixujeme. Tentokrát potřebujeme, aby to byla lehce lepivá konzistence a aby se ty všechny suroviny krásně propojily. Těsto přemístíme do té formy s pečícím papírem, všechno to tam hezky dáme a pokud se vám těsto lepí na lžíci, na prsty, tak je úplně nejsnadnější ho tam natlačit takhle přes kousek pečícího papíru, aby bylo krásně rovnoměrné a hladké. Myslím si, že kaká a čokolády není nikdy dost. Proto si navrch ještě vytvoříme takový kakaový krém. Vezmeme si misku s horkou vodou, do té si dáme menší mističku, v které lehce rozpustíme kokosový olej, aby se nám to všechno potom lépe propojilo. Když už se kokosový olej začne roztápět, stačí mu opravdu jenom vlažná voda, on už je tekutý zhruba při 25 stupních, tak do něj vmícháme trošku javorového syrupu a kaká. Všechno to společně promícháme, v tuhle chvíli je to tekuté, ale potom, co to nalejeme na to brownies a necháme stuhnout, tak ono i tato vrstva stuhne, protože právě kokosový olej potom při těch nižších teplotách se stane úplně pevným. Takže takhle krásně hotovou polevu nalijeme na tu naší první vrstvu brownies a ozdobíme libovolně. Já jsem vybrala tady dvě varianty velikonočních vajíček a potom jsem to ještě dozdobila i malinama, lískovýma oříškama, ale můžete vlastně úplně čímkoliv vás napadne, co zrovna máte, přes léto klidně i nějakým čerstvým ovocem. Takhle hotové a ozdobené brownies už dáme jenom do ledničky vychladit, aby krásně stuhlo, ideálně přes noc, ale stačí mu i 2 hodiny. Potom ho rozděláme od toho pečícího papíru, vyndáme z formy a nakrájíme na libovolné kousky. Já doufám, že se vám recept líbil, že ho vyzkoušíte, že se do něj zamilujete tak jako my a že se zase příště uvidíme u dalšího videoreceptu. Mějte se krásně, ahoj!